Jsem v Brně a ptám se holek, co by chtěli dostat na Valentína. Tak moje první otázka pro vás je, která růže se vám líbí více? Dobře. A druhá otázka je, kdybyste takovou růži dostali na Valentína, byli byste spokojeni? Abych já se Okay. Takže moje první otázka pro vás je, jaká růže se vám líbí více? Spíš stříbrná nebo zlatá? Já určitě stříbrnou. Určitě stříbrnou. A kdybyste tu stříbrnou dostala na Valentína od svého partnera, byla byste spokojená? Asi by to na mě bylo moc smutný. Radši Jo. bych asi jakoby, buď to živou, nebo něco jiného. Dobré. Tak to je všechno. Chtěl jsem se vás zeptat, která růže se vám líbí více? Stříbrná? A druhá otázka pro vás je, kdybyste takovou růži dostali na Valentína, svého přítele, byli byste spokojeni? Okay. Tak to je všechno, děkuju. Tak moje první otázka pro vás je, jaká růže se vám líbí více? Jestli spíš ta zlatá nebo stříbrná? Zlatá. Zlatá. A kdybyste takovou růži dostala na Valentína, byla byste spokojená? Je černá. Tak ne. Jo. Ne, je to černý. A já na černou moc nejsem.